Vítám vás u dalšího videa. A v tomto videu jsem se rozhodla vrátit se do svého dětství. A to tím způsobem, že jsem se zapřemýšlela, jaké knihy jsem měla ráda jako dítě, co mě bavilo na knihách a co naopak nikoliv. Mimochodem, vy jste měli také nějaké oblíbené knížky jako děti? Určitě mi to napište dolů do komentářů. S tím, že v tuto chvíli se pojďme podívat na moji malou hitparádu. Jako první knížku z mé dětské hitparády bych zmínila knížku od Letadelku Káněti. Tuhle tu knížku napsal Bohumil Zříha, ilustrovala mu ji Helena Zmatlíková. S tím, že co se týká této knížky, tak vlastně tato knížka pojednává vlastně o partě kamarádů a především vlastně mě osobně tam nejvíce zaujal Pepíček Slámuj, kteří vlastně donáší dědečkovi na letiště kastrůlek s obědem a mají takhle možnost se seznámit s tajemstvím hangáru a letadly. S tím, že co se týká v rámci tahleté knížky, tak knížka má jenom 92 stránek. Vydalo ji vlastně nakladatelství Oxymona s tím, že úplně první vydání bylo v roce 1952. 57. A aktualizované vydání bylo v roce 2000. S tím, že tady v tomto případě u tahle knížky si pamatuju, že jsem vlastně vždycky si prohlížela spíš většinou obrázky, než abych se zaměřovala na ten příběh. A na ten příběh jsem se začala zaměřovat vlastně až opravdu v té třetí třídě. Potom jsem přestala, samozřejmě se vynadívala na ty obrázky natolik, že už mě tak nezajímaly. A šla jsem opravdu na ten příběh. Tam opravdu prvotně, co mě zaujalo, tak vlastně byl Pepíček Slámuj, který vlastně jakoby byl takové trdlo, který dostal třeba kolo a vozil kolo po dvoře jenom právě proto, aby náhodou z něho nespadl a aby se neodřel. Jako druhou knížku mé knižní hitparády bych opět zmínila další knížku od Bohumila Zříhy, a to konkrétně Honzíkovu cestu. Tuhle tu knížku opět ilustrovala tedy Helena Smaclíková a opět je doplněna krásnými ilustracemi, které se mi líbily. S tím, že to se týká této knížky, tak tato knížka má ještě méně stránek než ta první, a to tedy 72 stránek. S tím, že opět vydalo tedy nakladatelství Oxymona a aktualizované vydání bylo vydáno v roce... První vydání Honzíkové cesty bylo v roce 1954 a co se týká této knížky, tak vlastně tato knížka pojednává právě o Honzíkovi, který jede na prázdniny k dědečkovi a babičce na vesnici z města, jede poprvé sám vlakem a vlastně na té samotné vesnici zažívá hodně dobrodružství. Jako další knížku k mé dětské hitparádě knih, tak patří opět další knížka od Bohumila Zříhy, akorát tentokrát mu ilustrace dělala Jitka Kolínská, a to knížka Adam a Otka. Co se týká této knížky, tak tahle ta knížka vlastně pojednává o dvou dětech, Adamovi a Otce, kteří vlastně jsou děti z vesnice a přijedou vlastně na návštěvu ke strýci a teď je do Prahy. A v podstatě, co se týká v rámci tohoto příběhu, nebo respektive těchto dětí, tak jsou odkázáni sami na sebe, protože vlastně teta a strýč chodí neustále do práce a tak vlastně si na tom daném sídlišti v Praze hledají nové kamarády, případně vlastně bohužel i jednoho nepřítele, s kterým se Adam musí poprat, aby se ukázalo, kdo je tedy silnější. Co se týká vlastně této knížky a Adam a Otka, tak knížka má 100 stránek a byla vydána v roce 1970. Jako další knížku bych zmínila knížku od Markéty Zinerové, a to konkrétně Tajemství prvotěného košíku. Co se týká této knížky, tak tohle byla tlustší knížka, měla tady 248 stránek, s tím, že u této knížky tuhletu knížku jako takovou vydalo nakladatelství a Albatros a pojednává vlastně opět o partě dětí, kteří vlastně žijí na jedné vesnici a prožívají společně dobrodružství. S tím, že hlavní hrdinkou je právě Klára, která žije u babičky na vesnici, chodí tam i do školy a svoje příhody jako takové zaznamenává v rámci kreslení na obrázku a ty si ukládá do proutěného košíku na půdě. Zároveň vlastně má i své kamarády Tondu, Vláďu a mají psa Ajaxe, nebo respektive jakoby je tam i pes Ajax a občas
s nimi běhá i Klářin malý bratříček, který je občas strašně, ale strašně otravný. S tím, že tu stítá vlastně tajemství proutěného košíku, tak tajemství proutěného košíku je nejenom knížka, ale byl to i seriál, který já osobně jsem strašně měla ráda, na který jsem se velmi ráda koukala. Jako další knížku bych zmínila úplně můj první komiks, a to Kocour Vavřinec a jeho přátelé. S tím, že to se týká této knížky, tak tuto knížku napsala Věra Faltová. Knížka má úplně ze všeho nejméně stránek, kterou jsem kdy vlastně přelouskala, a to tedy 33 stránek. A vydalo ji nakladatelství BB Art a byla vydána v roce 2001. S tím, že právě v této knížce poznáváme, nebo respektive jakoby Kocour Vavřinec prožívá své dobrodružství společně se svými přáteli, ať už je to vlastně Spytihněv, Mojmír, Otylka a právě Vavřinec, a prožívají ty své příběhy celkem 57 příbězích. Jako další knížku, tak vlastně chci zmínit knížku, která už je tedy z období, kdy jsem byla starší, a to knížka od Jaroslava Foglara, a to konkrétně Rychlé šípy. Původně Rychlé šípy jako takové vycházely vlastně v komiksové podobě, nicméně já už jsem četla Rychlé šípy jako knížku, a s tím, že to se týká vlastně knížky Rychlých šípů, tak knížka se jmenovala tedy přesněji Záhada hlavolamu, napsali právě Jaroslav Foglar a byla to vlastně trilogie Rychlých šípů. Co se týká aktualizovaného vydání Rychlých šípů, nebo respektive Záhady hlavolamu, tak aktualizované vydání bylo vydáno v roce 2003 a vydalo to nakladatelství Olympia v edici sebrané spisy Jaroslava Foglara. Co se týká vlastně knížky Záhady hlavolamu, tak knížka má celkem tedy 192 stránek, s tím, že pojednává vlastně právě o partě pěti chlapců, Rychlonožky, Červenáčka, Jarky Metelky, Mirka Dušína, no a tak se na toho pátého nespomenu. A Jindry Hojera, kteří vlastně si říkají Rychlé šipy, bojují vlastně jakoby proti vontům a bojují taky vlastně s bratrstvem Kočičí pracky a řeší právě záhadu hlavolamu, kde Jan Tleskač vlastně ukryl svůj nákres latajícího kola. Jako další knížku bych chtěla zmínit knížku od J.K. Rowling. Rozhodla jsem se vlastně právě pro první díl Harryho Pottera, a to konkrétně Harry Potter a Kámen mudrců. Co se týká vlastně této knížky jako takové, tak jak už jsem se zmiňovala, napsala ji J.K. Rowling, přeložil ji Vladimír Medek. Knížka byla vydána v roce 2000 a má celkem 286 stránek. Jak už všichni víme, tak vlastně tady se právě seznamujeme s mladým chlapcem Harrym Potterem, který má vlastně na čele jizvu ve tvaru blesku, protože byl jediný, kdo přežil útok Lorda Voldemorta. A zároveň se vlastně jakoby seznamujeme s jeho tetou a strýčkem, kteří ho mají za úkol vychovat. Nicméně ho nemají moc v oblibě. A když Harry dospěje do 11 let, tak vlastně mu začínají chodit dopisy z kouzelnické školy v Čar a kouzel v Bradovicích, že má právě nastoupit do prvního ročníku. Takže v tomto případě se potom vlastně ocitáme v kouzelnické škole Čar a kouzel v Bradovicích, kde vlastně se Harry seznamuje s Ronem a Hermionou a s ostatními profesory, kromě Hagrida, který vlastně jakoby ho seznámil s tím, že je kouzelník, a prožívají opět dobrodružství a opět se vlastně setkává s Lordem Voldemortem, i když nepřímo. Následně jsem potom vlastně přesedlala na romantiku. A jako první takovou literaturu pro dívky jsem četla knížku Princezniny deníky. Tohleto knížku jako takovou napsala spisovatelka Meg Cabot, byla vydána vlastně v roce 2000 jako originál a v českém překladu vyšla v roce 2001. Knížka má tedy 232 stránek a knížku jako takovou vydal Knižní klub. S tím, že co se týká vlastně v této knížce se seznamujeme s Mijou,
Jsme u Termopolisovou, která vlastně má papičku královnu Ženově. A vlastně se potom následně ve svých 14 letech dozvídá, že vlastně je následníkem jakoby trůnu. A jaká je to vlastně pro 14 letou puberkačku zpráva, že ona má být časem královnou a respektive, že v tuto chvíli je princeznou. Takže v tomto případě vlastně jakoby se v této knize popisuje, jak se právě jakoby a Amélie Termopolisová potýká s tou zprávou, jak ji vlastně přijímá a vlastně ve finále to vypadá tak, že v podstatě musí být tam ochranka a podobně. Takže tímhle tím způsobem. Jako další knížku, kterou bych chtěla zmínit, kterou vlastně jsem měla v oblibě, tak je knížka od Lenky Lancové, a to konkrétně Kde končí svět. Co se týká této knížky, tak tato knížka byla vydaná nakladatelství Víkend a má 238 stránek. A v této knížce vlastně jakoby se popisuje seznamování přes internet, respektive přes chat. U této knížky já osobně jsem se velmi pobavila, ale hlavně zároveň mi to připomínalo i mě samotnou, protože vlastně já v pubertálním věku jsem se zamilovala vlastně online v podstatě. Naštěstí to dopadlo tak, že jsem se nikdy toho dotyčného neviděla, protože netuším, jak by to dopadlo. Ale mělo to v mé knihovničce místo. No a co se týká vlastně úplně na posledním místě, a to na 10. místě mé knižní hitparády dětství, tak bych umístila vlastně knížku, která je z nakladatelství Děsivá literatura, a to konkrétně knížku s názvem Jiřecké báje. Co se týká vlastně této knížky, tak tato knížka vlastně byla vydaná nakladatelstvím Egmont, napsali Terry Deary a právě pojednává svým určitým rozličným způsobem zajímavým o možnostech, respektive jakoby o řeckých bájích, o Oidipusovi, o Jasonovi a Agronautech, o trojské válce a podobně. Mně osobně se vlastně řecké báje jako takové líbily, s tím, že jsem se chtěla přečíst v podstatě odlehčenou verzi, tak jsem právě sáhla po této knižce. V tomto případě tohle by byla tedy moje hitparáda dětských knih. Když to tak vlastně shrnu, tak jsme mohli vidět O letadelku Káněti, Honzíkovou cestu, Adam a Otka, Tajemství proutěného košíku, Kocour Vavřinec a jeho přátelé, Záhada hlavolamu, Harry Potter kámen mudrců, Princezniny deníky, Kde končí svět a Řecké báje. Určitě se mi pochlupte dolů do komentářů, jaké jsou vaše oblíbené dětské knihy. Docela by mě to zajímalo. S tím, že pokud se vám moje videa líbí, tak mi určitě můžete dát like a nebo mi rovnou dát odběr. S tím, že v tuto chvíli tohle by byla moje hitparáda celá. Doufám, že se vám tohleto video aspoň trošku líbilo a zase někdy. Ahoj!